Čekaj, zkážem to, no. Hoši, Rakáš, ty víš, Mišo, já jsem byl v Sokolově, strejda mě vezl až do mostu, do Chomutova. On to ví, strejda. Jak já se vrátím, ty budeš kriminále, to ti přísám, tu kabelu, to si měl ty v tom prsty, do mě přepad. A to teďkom tě dám do televize. Že ty si mě vyžíval se svým bráchu celou tvoji rodinu. Ty jsi ubožák. A koště, ty jsi si jenom na mě vydělával a děláš frajera. Cigánskou práci děláš kadeřníka. Jdi dělat zednickou nebo jinou práci. Ty koště, ty ubožáku. A že já se vrátím, víš co, já ti ani balík nepošlu. Já ti přísám, za to, jak jsi mě ostříhal, to je tyrání. A tady to, jak jsi mě ubržoval, já jsem tady v ústě, vidíš? Já se nebojím. Ty to by si byl frajer, tak jdeš sám a ne s bráchou a s celou svojí rodinou. To dělaj degeši. To dělaj degeši. Špíňáci. Já to bych si za bráchové. Dostanete všechny. No. To až se dozví Roman. Nebo Stejda už to ví. I teta s Evou Milostová už to ví, jakou ostudu ty máš. Ty jenom děláš ostudu po celé České republice. Nějaký reklamy. Ahoj. Nějaký stíny? Já nepotřebuji něco dokázovat ukazovat.